5, 4, 3, 2, 1, 5. Je to nejprestižnější závod, jaký se kdy v Krkonoších jel. Tady jde o čest celého českého národa. Češi se tak poprvé utkají s Němci na Krkonošských hřebenech. To je Emerich Rath. To je Vrbata. Když jedeš na vytrvalost, spíš se nechat rozházet soupeřem a nechat si síly na závěr. Myslela, že se jede pořád co nejrychleji. Závod se vyhrává na konci, ne na začátku. I kdyby to měl být tvůj poslední závod, tak ještě jednou to zvládneš. Ty jsi jediný, kdo tady toho Bartela dokáže porazit. Ty prostě musíš. Přála bych ti přece, abys mohl závodit, ale vidím, jak tě to ničí. Všechno, co udělám, je vždycky špatně. Tohle už není skoro sníh. Budeme to muset vytáhnout celé na hřebeny. Pro lidi tady je opravdu důležitý, aby tu 50 vyhrál Čech. Drž se za mnou, já tě potáhnu. Když mi na konci dojdou síly, tak mě předjedeš a pojedeš si pro vítězství. To nejde. Závod bude mít tentokrát profesionální parametry. Start je zítra v 7:30 ráno. Ať to frčí. Vy jste byl na tom závodu s Hančem? Vy znáte ten příběh?